Tak přiznám se, že na to mám velmi smíšené pohledy. Chtěl bych si analyzovat ten dopad zákonu o střetu zájmu. Podle mého názoru ten zákon byl výsledkem určitého kompromisu a možná, že v tuhle chvíli vyhovuje, a to je právě ten jeho problém. Takže na základě té analýzy, kterou bychom si rádi rychle provedli, bychom udělali změnu tohoto zákona tak, aby bylo nemožné prakticky u politiků, veřejných činitelů docházet do nějakých sporných záležitostí v oblasti například veřejných zakázek nebo pohybu veřejných peněz.